Dobrý den, dámy a pánové, vítejte na stadionu v Čáslavicích, kde ve středu proběhla předehrávka 14. kola krajského přeboru, kdy na stadion v Čáslavicích přijel Černé kočky prověřit Hrálec. A jak už první minuty naznačili, Černé kočky absolutně nechtěli nic připustit v tom, že by ukončili třízápasovou sérii doma bez zaváhání a i ve čtvrtém zápase v řadě chtěli doma uzmout 3 body, takže všechno nasvědčovalo tomu, že budou dál usilovat o vítězství, ale pojďme se věnovat už první šanci utkání. Ta přišla už v 10. minutě, kdy aktivní Čermák po příhře Tomáši Kalajovi posunul útočníka Čáslavic v sádku a svého kolegu v útoku do jasné příležitosti, ale ten v první vyložené šanci utkání selhal, takže i po 10 minutách Hrálec držel nadějný výsledek 0-0. Čáslavice měli jednoznačnou převahu, svého soupeře v podstatě nepouštěli za polovinu a vytvářeli si gólové šance. Ta druhá už byla s puncem gólová, přišla v 25. minutě, kdy Jarek Urban náhodou prostrčil míč ulicí k Tomáši Kalajovi a ten v 25. minutě poslal Čáslavice do vedení. Pojďte se ještě jednou podívat, s jakými šťastnými odrazy se míč dostal až k útočníkovi Čáslavic sádku, který si pod padajícím golmanem věděl rady. 1-0, pak ale přišly další šance, tohle byla jedna z těch, která málem skončila gólem, ale jen díky šťastnému odrazu skončila nakonec těsně vedle tyče. Tohle je další šance, tentokrát už také gólová, kdy pod břevno zavěsil míč po krásné fotbalové týmové akci pod břevno Stanislav Beigl. Nutno podotknout, že záložní pozice na levé straně mu svědčí mnohem víc, než když nastoupil ve Ždírci na levém kraji obrany. A byly to dál Čáslavice, které diktovaly tempo hry a vytvářely si další šance. Ve 38. minutě se totiž sám před brankářem znovu objevil Kalaj, ale nechal vniknout Koubka 2 minuty před přestávkou. Pak napřáhl z nějakých 25 metrů aktivní středopolař Jaroslav Urban a vyprášil rukavice hostujícího golmana. Tohle už je druhá půle a penaltový zákrok na Petra Čermáka. Jasná penalta, o tom nemohlo být sporu. Každopádně míči se postavil Luboš Dítě a s přehledem zavěsil k tyči hostující branky, takže Čáslavice po 55 minutách vedli doma nad Hrálcem 3-0 a v té době byli hosté hrající v modro-bílé kombinaci zralí na ručník, protože jim jednak docházely síly a navíc si nedokázali ani přesně pořádně přihrát. Tohle je v podstatě jediná pořádná šance a příležitost, která mohla skončit brankou a přišla 9 minut před koncem, kdy z nějakých 25 metrů vypálil jeden z hostujících hráčů. Dítě však dokázal vytěsnit tenhle ten míč na rohový kop. To už byl ale na hřišti aktivní Antonín Horvát, který dostal parádní přihrávku od Jaroslava Urbana. Hřítil se nějakých 20 metrů sám na brankáře hostí, ale nakonec ho nedokázal prostřelit, takže v jasné tutovce selhal a i střídající Bula nedokázal míč uklidit mezi 3 tyče hostující branky. To už je ale úplný závěr zápasu, kdy Čáslavice dál hlídali 3brankový náskok, takže rozhodčí mohl v klidu ukončit zápas a my se můžeme rozloučit s tím, že Čáslavice porazili v předehrávce 14. kola krajského přeboru Hrálec 3-0 a vyhoupli se opět na 3. místo v tabulce, které budou obhajovat v dalším domácím zápase, kdy v 16 hodin v neděli hostí na stadionu v Čáslavicích nevyzpytatelný Pacov. Takže budeme se s vámi těšit opět na viděnou, naslyšenou.